Taková trošku vytuněná verze klasického jídla ze školní jídelny, co si pamatuju. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u nového videa na kanále Jdeme žrát. Dneska se tady spolu podíváme na jednu, řekl bych, klasickou českou restauraci, na kterou už se, abych řekl pravdu, dívám docela dlouho, ale z nějakého důvodu jsem si tam ještě nikdy neobjednal. Tato restaurace se jmenuje Základna, nachází se v centru Prahy na Dlouhé ulici a na poměry centra nabízí dost výhodné obědové menu. My jsme si z toho obědového menu dneska objednali, takže ty ceny, co dneska budu říkat, jsou zase o trošičku levnější, o trošičku výhodnější než ty klasický, protože je samozřejmě polední nabídka. Nicméně ani ty klasické ceny na centrum tam nejsou nějak extra vysoké. Co se týče dovozu, tak pro mě to bylo trošku překvapení, protože ten je zdarma. Dovoz z centra je zdarma a minimální objednávka u této restaurace pro dovoz ke mně je 69 korun, což je taky trošku podezřelé. Je to až podezřelé nízké, řekl bych. Na ten dovoz si říkají maximálně 65 minut, což u obědu je docela dost, nicméně dneska nám to přivedli přesně za 50 minut a to se úplně dá. Za každý obal si tam navíc připlatíte 10 korun a pojďme se podívat, co jsme si dneska objednali a jak to vypadá. Tak, tady máme polévky ve skleníkových obalech. Teď máme svíčkovou ve skleníkovým obale, tohle to. Prosím, ať se to otevírá jednoduše. Já už vidím, jak se to zase odlepí a já to tady budu mít všude. Nicméně nebudem předbíhat a budem doufat v to nejlepší. Dvě polévky, tři hlavní jídla a dneska jsme za tohle to všechno i s dovozem, i s obalama zaplatili krásných 587 korun. Takže přátelé, pokud se vám dnešní video bude líbit, tak ho prosím nezapomeňte podpořit jako vždycky lajkem a sdílením. Připravte si něco dobrého k jídlu a jdem to začít ochutnávat. Tak teď, když jsem to dal pryč, tak teď vidím, že něco teče. Někde máme díru a teď se nám to trošku zašpinilo. Co se týče ubrousku příboru, viděli jste, že bohužel nic. Co se dá dělat? Aspoň ten dovoz byl zdarma. Pojďme v rychlosti na nějaký teploty, protože ve skutečnosti všechny ty jídla jsou teplý. Já jsem docela zvědavý, jestli můj teploměr to dokáže pobrat přes tu folii. Tak jako přes tu folii to má 40 stupňů. Pojďme si to takhle. Ne. Počkej, to se mi ještě nestalo. Buď jsem dal dvě folie, anebo jsem jednu folii prostě rozpůlil. Ty krása, tohle bude zábavný ještě dneska. Tak, teď máme nějaký masíčko. Jo, víceméně přes tu folii, to má skoro stejnou teplotu, nějakých 40-41 stupňů. A co u polévky? Stejná teplota, jak vidíte. Tak já si myslím, že můžeme začít s tady tou. A tohle, přátelé, by měla být bílá zelná polévka s klobásou za 45 korun. Pojďme si zvážit tu porci, protože na první pohled to vypadá jako docela malá porce. Nicméně má to nějakých 277 gramů, takže trošku menší než ta klasická obědová. Pojďme s tím zase trošku zabojovat. Teď se nám to skoro povedlo, když já do toho tak nechci píchat nožem. Ale relativně se mi to podařilo. Tak musím říct, že ta vůně, ta příjemná zelná vůně je dost výrazná. Pojďme se podívat trošičku blíž na tu polévku. Hodně hustá. To klobásu nějakou, jo, ty jsou nějaký tři kousíčky klobásy a to je tak všechno, takže to hodili skutečně jenom na jednu stranu, ale vypadá jako dost pěkně. Takže přátelé, doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to dám ochutnat. Příjemně kyselá chuť a řekl bych, že ta konzistence je taková hodně jemná, taky hodně příjemná. Opravdu výborná, ale jako pořádně kyselá polévka. Tak jo, tohle je opravdu skvělý. Tohle to mi opravdu hodně chutná. A už začínám mít malou naději, že jestli i všechno to ostatní jídlo bude stejné kvality, tak si dneska opravdu pochutnáme. Tohle za mě fakt 10 bodů z 10. Výborná, opravdu skvělá polévka, kterou si maximálně užívám. A určitě si ji neobjednávám naposledy. Tohle je opravdu paráda. Řekl bych, že začátek víc než slušný, nicméně mám tady druhou polévku, která nás může přesvědčit buď o tom, že ta první polévka nebyla náhoda, že byla tak výborná,
anebo o opaku, že to náhoda byla. Nicméně tohle je hovězí vývar s masem a nudlemi za stejných 45 korun. Ta velikost porce na první pohled je trošku větší a má to nějakých 329 gramů. Tak teď fakt nevím, zkusíme to zase po dobrým. Skoro se povedlo. Vidím spoustu mrkve, tak se na to pojďme zase podívat trošku blíž. Tak, i masíčka je tady hodně, pěkně. Domácí nudličky, jak to tak vypadá. A tyjo, tý mrkve je tady možná až moc, nicméně jdem to ochutnat. Tak to byla hodně zajímavá chuť. Já zkusím jenom ten vývar. Ten je tak zajímavě ochucený. On je, mám takový pocit, sladký. Ale jako je to hodně příjemný teda. Teď popravdě nevím, jestli nejsou moje chuťové buňky trošku popletený po té zelné polévce. Nicméně tohle má hodně zajímavou, ale jako výbornou chuť. A je to skutečně parádní vývar. Krásně poctivě připravený. A jo, základna dělá skvělý polévky, přátelé. Tohle je další 10 bodů z 10. Prosím, ať ty hlavní jídla jsou stejně dobrý jako polévky. Tak a jdeme na ně jako první. Dáme tohle što. Což by mělo být čevapčiči s vařeným bramborem, cibulka a hořčice za 139 korun, což je dost pěkná cena. A tohle jídlo váží 469 gramů, když tomu přidáme ještě hořčici, tak je to přes půl kila, 522. To už je slušná porce, hlavně teda kvůli těm bramborám. Teď se na to jídlo můžete podívat trošičku blíž. A pojďme se otevřít naši hořčici a ochutnat nejdřív brambory. Klasický vařený brambor je asi nic, jako z čeho by se kdokoliv mohl zbláznit. Můžeme si to tady takhle namočit do hořčice. Nicméně nejdůležitější je tady to čevapčiči. Takhle vypadá to maso a ochutnáme ho nejdřív zvlášť. Docela štěvnatý, hodně jemný maso. Pořádně ukořeněný. Zkusíme to ještě takhle namočit. Jo, tohle chutná dobře. Taková trošku vytuněná verze klasického jídla ze školní jídelny, co si pamatuju. Abych byl upřímnej, tak jako oběd za 139 korun, tohle je to fajn, spokojenost naprostá. Že by to ale bylo jídlo, ze kterého jsem úplně nadšený, jak jsem byl třeba u těch polévek, to se říct taky bohužel nedá. Kdybych vám měl popsat trošičku líp zase svoje pocity, které mám, když tohle jídlo jím, tak bude asi nejlepší, když použiju naše klasické bodové hodnocení. A tohle bych viděl na solidních 8,5 z 10. Fajn oběd za rozumnou cenu. A jdeme na další hlavní jídlo, který se popravdě úplně nejvíc bojím otevírat, protože tohle bude bolet. A tohle je svíčková na smetaně s houskovým knedlíkem za 159 korun. A já to raději střihnu, ať to nevidíte. Ve skutečnosti to šlo docela jednoduše. Nicméně, co mě trošičku zaráží hned na první pohled, je tady ta sražená smetana ve svíčkové. To nevypadá vůbec dobře, popravdě. Tak, když se mrknem dovnitř, tak tady máme dva kousíčky hovězího masa, docela slušný kousky, a pět knedlíků, z toho jeden takový menší. Ale ta sražená smetana i tak skvělýmu jídlu, jako je svíčková, prostě ubírá ten šmrnc. No, nicméně, pojďme se podívat nejdřív asi na to masíčko. Nějaký kousíček si tady ukrojíme zase naslepo. Tak a ochutnáme. Bude krásně jemňoučký maso, který se prakticky rozpadá v puse. I ta omáčka popravdě nechutná špatně. Řekl bych, že je vyloženě sladká. Teď mě napadá, jestli tady ty kousíčky si není náhodou šlehačka, kterou tam dali a ona, jak to bylo v tom skleníkovém obale, jak to takhle jezdilo pražskýma ulicema, tak jestli prostě si tam nepromíchala. Pojďme do toho namočit nějaký knedlík a vychutnat si vyloženě chuť té omáčky. Tak, takhle pěkně. Jo, je docela fajn, když zavřete oči a nevnímáte tu svíčkovou vizuálně, tak ta chuť je opravdu dobrá. Ta sladkost je hodně výrazná, vy když to sníte, tak po pár vteřinách máte ještě takový trošku kyselější dozvuk v puse. A jako upřímně, dost si tu chuť užívám. A teď jak se na to dívám, našel jsem brusinky, takže tady byl skutečně brusinkovej terč. Takže to není sražená smetana, ale skutečně šlehačka. Těma brusinkama se vysvětluje samozřejmě jak ta sladkost, tak i ta kyselost. Ale jak říkám, chuťově opravdu výborná svíčková. Já osobně teda preferuju, když už si objednávám na dovoz, tak aby tam ten terč nebyl, aby se to prostě jako nepromíchávalo takhle, aby se z toho nedělal takový guláš, nicméně vím, že spousta lidí o ten terč nechce přijít. I za předpokladu, že to prostě bude všechno takhle
krásně rozmixovaný. Každopádně, jak říkám, tu chuť svíčkový si opravdu užívám. Dělají tady dobře, věřím, že kdybych si ji dal na místě a kdyby to nebylo takhle promíchaný, tak by to bylo úplně dokonalý. Takhle bych tomu dal asi 9 bodů z 10 a dost se těším, až nám restaurace zase otevřou a na svíčkovou k ním se osobně určitě ještě zastavím. No a nám tady zbývá úplně poslední jídlo dneska. Vepřové výpečky s bramborovým knedlíkem a zelím za 149 korun. Tohle vypadá hodně slušně. Jak ty knedlíky, tak i to zelí, o tom asi úplně mlčím. Tohle je skutečně krásné jídlo, na který mám neskutečnou chuť. Jdeme chutnat asi nejdřív to maso. Ty krásy, to se úplně rozpadá. Já si pamatuju, že nedávno jsme tady měli na recenzi vepřové výpečky, ale že byly suchý. Tohleto je úplný opak. Tohle nejenom, že skvěle chutná, ale oni jsou úplně jemňoučký. Koukejte, se to takhle rozpadá, jen na to šáhnu. Krásně šťavnatý, úplně tej zalitý tou šťávou. Tohle je velká paráda. Trošku mě mrzí, že jestli se dívám správně, tak ti máme jenom 3 takové kuličky těch bramborových knedlíků. Pojďme si kousíček takhle ukrojit, takhle to nějak nabrát pěkně se zelím i s tím vepřovým a ochutnáme. Bože, tohle, to bylo tak dobrý, že si musím smát, jakože ono i to zelí s tím knedlíkem. I kdyby tady nebylo žádný maso, tak jenom tohle to spolu chutná absolutně parádně. Když k tomu ale přidáte ještě tohle krásně šťavnatý masíčko, tak je to prostě něco, co když ochutnáte, tak vás to nutí se usmívat. Tohle je prostě výborný, krásný, 100% připravený jídlo, kterýmu nemám fakt vůbec co vytknout. Tohle je krásných 10 bodů z 10 a tohle jsem si dneska užil úplně nejvíc. Taková obyčejná česká klasika, ale když se připraví takhle skvěle, tak je to úplně jiná úroveň. Velká paráda tohle. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní recenze a ochutnávka jídla ze skvělé restaurace Základna. Musím říct, že jsem spokojený. Jsem velmi spokojený, neskutečně jsem si pochutnal. Hlavně to, že jsem si nechal to nejlepší jídlo úplně nakonec, to mi vždycky trošku zvedne náladu. Takže to tam určitě hraje taky nějakou roli. Každopádně, myslím si, jakože minimálně na obědy. Za tu cenu, za to, co vám za ty peníze reálně přivezou, tak je to super podnik a až se nám někdy nebude chtít vařit a to se nám chuť na skvělý, krásný český oběd, tak si tam určitě objednáme, protože doprava zdarma, minimální objednávka 69 korun, myslím si, že není co řešit. Kdybych svůj dnešní zážitek měl shrnout do nějakého celkového bodového hodnocení, tak si myslím, že restaurace Základna si naprosto zaslouží krásných 9,5 bodů z 10. A jak říkám, minimálně na ty obědy, je to opravdu parádní restaurace, kterou vám můžu naprosto doporučit. Takže pokud vás náhodou nějaké dnešní jídlo zaujalo, tak si tam určitě někdy objednejte, nebo si tam zastavte, ochutnejte si to sami, udělejte si na to svůj vlastní názor, protože jak vždycky říkám, ten je ze všeho nejdůležitější. A pro dnešek je to ode mě všechno, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu moc rád, jestli ho podpoříte jako vždycky lajkem a sdílením, protože vaše lajky dělají úplně nejvíc. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.